jeden ze zlatých nagantských hochů, Jaromír Jágr. Jaromíre, omrzí se někdy ten potlesk, který tady teď slyšíte kolem sebe? No, je to úžasný. Já jsem, upřímně musím říct, že jsem nečekal, že bude vyprodáno. Nečekal jsem, že bude taková atmosféra, za to jim strašně moc děkujem. A já jsem se sem hrozně těšil, protože kluky jsem některý jsem neviděl strašně dlouho. Jiný vidím častěji, ale i tak možná to může být naposled, když jsme si spolu zahráli. A já vím, že tady to byla opravdu výjimečná generace. Jaké bylo to shledání s vašimi spoluhráči z Nagana i se všemi ostatními, které dobře znáte? Říkám, bylo to neskutečný. Já jsem se hrozně moc těšil do kabiny, ale musím říct, že klobouk dolů před všema těma hráčema, protože vím, jak je těžký se vrátit a někteří třeba nebyli na ledě 10 let a stejně to zvládli skvěle. Robert Reichl říkal, že jste se od Nagana vůbec nezměnil, co vy na to? No, určitě jsem se změnil, samozřejmě stárnu, ale hokej miluju pořád, jako jsem ho miloval dřív. Jsou tohle ty okamžiky, které vám dávají motivaci do dalších měsíců, let? Tak nevím, jestli mi dávají motivace. Já jsem nikdy nepotřeboval motivaci. Já jsem vděčný za to, že se živím nebo dělám něco, co miluju a co je mojí zábavou, a já to nikdy nebral jako práci. Já jsem měl štěstí v životě, že můj otec mi dal na hokej a že jsem měl skvělý život díky hokeji. Těšil jste se jenom na ten zápas nebo i na to, že si sednete po zápase a popovídáte si o všem možném? Tak já na to moc nejsem, samozřejmě rád si s klukám popovídám, ale že by spíš jsem se těšil na hráče do kabiny. Tam si užiju tu největší legraci. Děkuji vám, že jste přišel. Jo, nemáte.